Ahoj, takže zdravím ze zimního Grand Canyonu. Dneska je 7. ledna 2020. Vidíte, že tady to je zasněžený. Já jsem sem přijel v noci něco kolem 3 hodin ráno. Teplota byla minus 15 stupňů. Foukal vítr, ale byla úplně uchvatná, jasná obloha, plná milionů hvězd. Dneska je teda nádherný počasí. Takže tady vidíte takhle Grand Canyon ve své kráse. A tady se díváte na překrásnou vyhlídkovou věž, která je vlastně postavená v indiánském pueblo stylu. Takže tohle je vstupní hala vlastně. Jsou tady indiánské ornamenty. Je tady velice zajímavě vytvořený vlastně ten strop. A co je zajímavé, vlastně ta stavba respektuje tak, jak to bylo dřív vlastně u indiánů, to znamená, tady je ohniště, tady nemá komín, protože ten kouř, vidíte, nad tím ohništěm je přímo do té místnosti, vlastně pokračuje dál, tady sem a prostřed je vývod a tímhletím vlastně odchází kouř z místnosti. A tady už je vstup na samotnou věž, samozřejmě s nádhernými výhledy na Grand Canyon. Takže tohle je pohled vlastně na řeku Colorado už tady přímo z věže. Ta věž je opravdu nádherná. Jsou tady takovýhle ochozy do kulata a všude jsou vlastně jakoby motivy indiánský. Je tady i styl kokopely. Ta věž je uvnitř opravdu famózní. Vyobrazení vlastně na stěnách mají připomínat jednu indiánskou legendu o hodovi. Já jsem v dalším patře. No a tady už jsem na samotném vrcholu věže, na samotné hlavní výhlídce. Vidíte, že tady je pohled na krajinu kolem Grand Canyonu, vidíte, že je to všechno pod sněhem. A tady je opět nádherný výhled na Grand Canyonu. Tady je pohled na vyhlídkovou plošinu venkovní věže, potom vidíte opět pohled na překrásnou řeku Colorado, která vyhloubila tenhle ten kanion. Tady v podstatě na tomhle úseku začíná Grand Canyon. A tady je druhá strana, kterou vlastně pokračuje. Tady je ta hlavní potom část dozadu. Tím, že ta věž je udělaná celá takhle v tom indiánském stylu, tak je velice zajímavá. Je to asi jedna z nejhezčích věží, který jsem vůbec v životě navštívil. Takže já se s váma loučím z tyhle ty překrásné věže pohledem na Grand Canyon. Takže vyšel jsem z věže na její venkovní vyhlídku. Tady vidíte, že to má připomínat vlastně ty typický žebříky, které u těch staveb indiánského Pavla vlastně byly. Nádherný pohled. Plná fantazie. Kdo to nezažil, kdo to neviděl naživo, nepochopí. Mějte se krásně, přeju krásný den. Tak domů, že tak se přijďte podívat.